odvážení nebo žádám, aby bylo zjištěno, kolik je vydaných povolení pro povolování, na které by se ta úprava vyhlášky nestanovala. Takže by můj návrh byl pro zrušení tohoto bodu s tím, že do zápisu bude napsáno, že budou zastupitelům na řádném jednání předloženy ekonomické a faktické údaje o počtu automatů a případně zisku z těchto automatů. Protože při posledním schvalování vyhlášky jsme operovali s údaji, které si pamatuju sice, ale třeba je tady říkat, možná se změnili. Jo? Takže pan tajemník to napíše. Já jsem to myslela trošku jinak, já jsem to nemyslela z toho finančního hlediska. Ale proč? Pusy. Ne. V článku 2 přechodné ustanovení je napsáno, že loterijní činnost, jejíž provozování bylo povoleno před dnem nabytí účinnosti této obecně závazné vyhlášky, lze provozovat na území obce nejdéle do doby stanovené vydaným povolení. A my nemáme vůbec žádné povědomí o tom, jak ta povolení vypadají, kdo je vydává, kolik jich je v současné době vydaných, tak jak jo, je otázka, jestli jsou na 20 let, na rok, jo. Tak je, si myslím, aby bylo relevantní posouzení obsahu této vyhlášky, jak to na to vědět. Protože já si pohledám, to samozřejmě zjistíme, jestli jste dostupný, ale to je tak, že my jestli tu vyhlášku pošleme na ministerstvo financí, oni už další nepovolují, já myslím, že tam půl roku dovolují. Že to nepovolují na další. Určitě bych poprosil paní inženýrku, aby šla potom návrhové komisi. Já jsem taky návrhové. Tak jste v návrhové komisi, tak to tam napozvolujte.